Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u další. Ahoj, tady Patrik, no a Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalších... Zase. Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u dalšího... Ahoj, tady Patrik, no a vítám vás u prvního dílu průzkumu. No nic, takže dneska teďka... Musím na to se nechat. Takže ještě bych vám chtěl představit novou kolekci merče, která se bude prodávat od dnešní, od pátku, ne, od středy až do další středy. Je to tričko limitované edice 10. Ještě bych ti chtěl představit moji novou kolekci merče a nebo k našemu seriálu 10 plus faktů. Vypadá to vlastně modré tričko na čer... A pokud se vám toto video...